Pana Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Milé sestry, bratři, drazi, farníci, hosté, poutníci, všechny vás srdečně vítám v tomto chrámu, který je zasvěcen svatému Valentinovi. Tuto mši svatou dnes obětujeme za živé zemřelé farníky, za dobrodíce tohoto kostela a za všechny poutníky. Přátelé, svatý Valentin, světec je patronem mladých lidí a především čisté a oddané lásky. U křesťanů na prvním místě je láska k Bohu, poté přichází láska k sobě samému a k druhým lidem. Láska podle slov Krista má být mírou lásky k bližnímu, kterého máme milovat jako sebe sama. Abychom se mohli odevzdat této Boží lásce, musíme přistoupit k Bohu s čistým srdcem. Litujme nyní všech zlých slov, skutků, které proti Boží lásce a proti lásce k bližnímu. Vyznávám se, že mám cudlou a vášem, že často řeším myšlení svojí skutky a nemám co mám doma. Někdo má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Pana Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha. A doved nás do života věčného. Thank you.
těch, kdo mají čisté a upřímné srdce. Na přímluvu svatého Valentina dej nám svou milost, ať žijeme tak, abychom byli tvým důstojným příbytkem. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanů. Bratři, káže se o Kristu, že vstal z mrtvých. Ale jak potom mohou říkat někteří z vás, že vzkříšení mrtvých není? Jestliže tedy mrtví nevstávají, ani Kristus nevstal. A nevstal-li Kristus, vaše víra nemá cenu, protože pak jste ještě ve svých hříších a jsou ztraceni i ti křesťané, kteří už zesnuli. Máme-li naději v Krista jen v tomto životě, pak jsme nejubožejší ze všech lidí. Ale Kristus z mrtvých vstal, a to jako první z těch, kteří zesnuli. Aleluya.
vyvolil 12 apoštolů, sestoupil z hory a zastavil se na rovině. A s ním velký zástup jeho učedníků a velké množství lidů z celého Judska, z Jeruzaléma, Istyrského a Sidonského pobřeží. Ježíš se zahleděl na své učedníky a řekl: blahoslavení vy chudí, neboť vaše je Boží království. Blahoslavení, kdo není hladovíte, neboť budete nasycení. Blahoslavení, kdo není plačete, neboť se budete smát. Blahoslavení jste, když vás budou lidé vidět, když vás vyloučí ze svého středu, potupí a vaše jméno veškrtnou jako prokleté kvůli synu člověka. Radujte se v ten den a jásejte, neboť máte v nebi velkou odměnu. Vždyť stejně se chovali jejich předkové k prorokům. Ale běda vám, bohatí, neboť už máte své potěšení. Běda vám, kdo jste nyní nasycení, neboť budete hladovět. Běda vám, když se nyní smějete, neboť budete naříkat a plakat. Běda, když vás budou všichni lidé chválit. Vždyť stejně se chovali jejich předkové k falešným prorokům. Slyšeli jsme slovo Božím. Chvála Tobě, Kriste. Sestry a bratři, drazí farníci, hosté, všichni, kteří jste dnes přišli, abychom společně oslavili svatého Valentina, patrona zamilovaných. Víme z dějin, z historie, že svatý Valentin působil jako kněz v Římě ve 3. století. Tehdy platil v armádě názor, že ženatí muži prý nepodávali tak dobré výsledky jako svobodní. A z toho důvodu se budoucím vojákům zakazoval vstup do manželství. Valentin však zamilované tajně se zdával. Odtud v pramení vztah k svátku zamilovaný. Za to a hlavně pro svou víru byl předveden před císaře, aby se zodpovídal ze všeho, co konal pro svůj vztah k Bohu. Když se ho císař zeptal, proč neuctívá římské bohy, podle legendy odpověděl: tyto bohové jsou sama nečistota a hřích, jen Kristus je pravý Bůh, a když mu uvěříš, bude tvá duše spasena a ty zvítězíš nad nepřateli. Císař se nedal přesvědčit a Valentina odevzdal soudci, kde legendy mu soudce řekl: je-li tvůj Bůh opravdu jediný a právě, jak říkáš, ať skrze tebe ukáže svou moc a mé slepé dceři ať vrátí zrak. Valentin přiložil svou dlaň na oči nevidomé a modlil se. Víme, že dívka spatřila světlo. Soudce a celá jeho rodina se obrátila, uvěřila v Krista a všichni přijali křest. Zprávy o uzdravení slepé a o obracení soudce se roznesly po městě. Křesťané se radovali a pohané s velkým hněvem zaútočili na soudců v dům. Valentina vyvlekli ven a stěli mečem. Drazí přátelé, svatý Valentin byl muž odvážný a víme, že měl srdce naplněné láskou. Bůh nejen jemu, ale i každému z nás dal srdce, které je schopné lásku přijímat a potom dával. Často jsem slyšel hovořit matku Terezy z Kalkaty.
Pamatuji na jedno setkání v Římě, kdy se sešly 4000 kněží. A při této příležitosti matka Teresa z Kalkaty nám kněžím řekla, Bůh vás nepovolal, abyste byli úspěšní. Povolal vás, abyste byli pokornými nástroji v jeho rukou. Krásná, hluboká slova. A nebo vzpomínám, když se jí jednou novináři zeptali, co je to svatost, tak matka Teresa z Kalkaty odpověděla, byť svatý znamená dělat malé věci s velkou láskou. Často děláme opak. Pokoušíme se o velké věci, ale s malou láskou. Dělejme po vzoru matky Terezy malé věci každý den. To, co děláme od rána, s velkou láskou. A tehdy budeme pravdivými svědky Krista. Však on řekl, buďte světlem světa, aby lidi viděli vaše dobré skutky, aby chválili Pana Boha, který je v nebi. Často se mě mladí lidé ptají, otče, podle čeho se dá poznat, že láska je opravdová? Odpovídám podle toho, že hledá pravé štěstí toho druhého. K tomu přijměte krátký příběh. Jeden starý kněz si vyšel na večerní procházku. V městském parku potkal známého mladíka ze své farnosti, bývalého ministranta a mu říkal, zdravím tě, Pavle, slyšel jsem, že se chceš ženit, to je krásné. Říkám mu, řekni mi něco o své nastávající. Je to nádherné děvče, odpověděl mladík. Jako obrázek. Kněz si vytáhl ze sáka, z kapsy, notýsek a napsal nulu. A dál. A je také moc chytrá. Kněz připsal do notisku další nulu. Na podzim dostane dobře placené místo ve škole. Zase nulu. A tak to šlo dál až k 6. nule. Jinak dodal ještě Pavel, mamo je nevěsta, zlaté srdce. Často jsem pozoroval, že je vždycky tam, kde je třeba pomoci. A tak starý kněz připsal před 6 nul jedničku a zavřel notisek. Pak mladému muži srdečně stiskl ruku a říká mu, gratuluji ti, Pavle, tvá nevěsta má cenu milionu. S ní můžeš žít celý život. Milé sestry a bratři, láska je v životě člověka tím největším darem. O tom nám jasně říká Písmo svatého. Darem, který nejen přijímáme, ale také dáváme. Konec konců, když se apoštolové ptali Ježíše, jaké je první a nejdůležitější přikázání, tak Pán řekl, miluj Pana Boha svého, celým svým srdcem, celou svou duši a celou svou myslí a hned blížního svého jako sebe sama. První, kdo nás miloval, je náš nebeský Otec. Ten nám dal život a proto jsme zde. On miluje nás takové, jak jsme, i s našimi chybami a hříchy. A podobně i my bychom měli milovat druhého člověka, i s jeho nedostatky. O sílu pro tuto lásku v manželství, v rodině, blížnímu si vyprošujme Boží požehnání právě na přímluvu tohoto velikého světce, ke kterému jsme zde všichni přišli, prosme všichni společně svatého Valentina. Nyní povstaňme a z hloubí srdce vyznejme víru. Thank you.
kostela nám zaspívá písničku. See?
spásu skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I se svou srdcem. Máme jen Pána. Vstávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti Bože vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť On je tvé slovo, skrze něž všechno tvoříš. On je spasitel a vykupitel, kterého jsi nám poslal. On je tvůj milovaný syn. A proto společně s anděly a se všemi svatými hlasáme tvou slavu a voláme. Sešli svého svatého ducha, ať posvětí dary chleba a vína, aby se nám staly tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť On poslední noc před svým utrpením vzal přihostně, vzdal ti díky, dával svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydávám. Po večeři vzal kalich, pronesl modlitbu chvalebníku, dal ho svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Dobrý Otče, slavíme památku Krista, tvého syna a našeho spasitele. Ty jsi ho utrpením a smrtí přivedl k slavě vzkříšení a posadil po své pravici. Hlasáme toto dílo tvé lásky, dokud on nepřijde ve slavě a klademe před tebe chleb života a kalich požehnání. Zhledni, milosrdný Otče, na oběť své církve. Je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své tělo a prolevá svou krev. A tak nám otvírá cestu k tobě. Milosrdný Bože, dej nám ducha lásky, ať se účastí na tomto stole stáváme živým tělem Kristovým. Upevni svou církev ve víře a lásce, v jednotě s naším papežem Františkem, s naším biskupem Františkem Václavem, biskupem Martinem a s celým svým vyvoleným lidem. Vdechni nám slovo útěchy pro ty, kteří jsou osamocení a opuštění. Nauč nás učinněji pomáhat a dej, ať jsme podle příkladu tvého syna pohotoví k službě všem lidem. Bože, učin svou církev živým svědectvím pravdy a svobody, pokoje a spravedlnosti, aby se stala znamením nové naděje pro lidstvo. Pamatuj na naše zemřelé, vždyť jejich víru znáš ty sám. Dej, aby se radovali, že tě vidí tváří v tvář a ve vzkříšení daruj plnost života. Až
skončí naše pozemské putování, přijď nás do věčného domova, kde tě s blahoslavenou Bohorodičkou Pannou Marií, s apoštoly a učedníky, se svatým Valentinem a se všemi svatými budeme na věky chválit a oslavovat skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Pomodleme si, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus, Otče
Pomodleme se. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi posiloval svatého Valentýna, aby byl ochoten vydat i svůj život v boji za spravedlnost. Na jeho přímluvu dej nám sílu, abychom z lásky k tobě snašali všechny obtíže, věrně plnili tvou vůli a dosáhli věčného života. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Měl jsem možnost přivítat patra Petra, tak aspoň se s ním rozloučím tady v liturgii. Není tady plně cizí, jak víte, zpravoval tady pět farností, kolem dokola od Olbramic, po Bojáte, Těškovice, Tise a Slatine. Takže vlastně jsem od něho část těch farností přebíral. Děkuji za tom společnou modlitbu s námi při kremášu. Myslíte, on při skončina z té svojí katedrále Přínsky, tam má těch farníků vhodně dneska, tam jsem se mluvím při svatu, takže k samému svatému pomázání přišlo ze 100 lidí, přes 200 určitě bylo v kostele, kolem 300 možná. A má tam tři mše v neděli, takže mám pro koho sloužit, ať mu to dále tak vydrží, ať ten kostel dá nadále tak plný, jak je, ať ten aspoň část je živá. A my doufáme i vidíme tež pevné znamení tego, že i u nás někteří přicházejí, ti, kteří nikdy do kostela nechodili. Takže děkujeme Bohu za každého člověka, který na tom liturgii vstupuje a hledá přítomnosti Boha. Otče, já bych vám jménem farnosti a jménem obce Vyhodnice chtěla poděkovat a chtěla bych vyzvihnout především tu obrovskou ochotu bez zaváhání, že jste řekl, že mezi nás přijdete. Musím říct, že ještě teď jsem dojela tou ochotou a opravdu musím říct, že jsme s malou dušičkou, protože už to bylo tak trošičku na poslední chvíli volali. A otec Petr říkal, bez zaváhání přijdu. A tak vám chceme moc poděkovat za to, že jste tady s námi sloužil při svatou společně, že jsme mohli chválit Boha a přijměte za ty duchovní dary, které jsme prostřednictvím vás mohli obdržet, taky něco naprosto světského. Světskou věc a skutečně paní volala, tak jsem samozřejmě na slovo bramantice, tak jsem mi trošičku udělal tak teplo na srdci, tak jsem samozřejmě souhlasil a s radostí jsem tady k vám přijel. Skutečně je to 16 let, co jsem tady sloužil a tady jsem začínal vlastně u vás, tak bylo to takové milé, krásné, pěkné dojmy, člověk se jen takých nezbaví, naopak. Je tady spousta vazeb, lidí, křtů, svateb, já nevím, všech možných různých svatostí, setkání, narozenin. A to všechno někde v hloubi srdce jako krásná vzpomínka a to dobré zůstává. Takže teď chci poděkovat vašemu panu faráři, otci Pavlovi, který vlastně po mně tady hned nastoupil. A za to, že mě tady nejen pozval k vám, ale tež za jeho přátelství, za takovou přejícnost, dobré slovo, za to, že rozumíme si a vždycky navzájem si můžeme tež pomoct, protože dlouhé roky se tady známe. A tež za to, že on vlastně mě tady pozval mezi vás, abych se mohl tady pomodlit s vámi a svatého Valentýna prosit za Boží požehnání milosti a za takovou dobrou křesťanskou lásku. Já bych jenom uvedl krátce otce Pavla na míru, že nemáme tři mši svaté, ale pět těch mši svatých v tom jednom Německu. No, ano, a ještě máme z nedělní platasí, těch mších je dost, takže fajně, že se mohl přijet a tež děkující Pavlovi, že tam přijel místo mě vlastně a že se to tak nějak fajně vydařilo. Takže, přátelé, na konci bohoslužby
Chci jenom říct takovou duchovní myšlenku, že svatý Valentin vynikal ve skutcích milosrdné lásky a byl Božím přítelem, protože konal to, co chtěl Ježíš. Také pro nás platí, že jsme Ježíšoví přátelé, budeme-li dělat to, co on nám v evangeliu přikazuje. Pak poneseme ovoce a Otec nám dá, o čeho v Kristově jménu poprosíme, podobně jako splnil prosbu svatého Valentina, když se modlil nad slepou dívkou. Přeji vám všem, milé sestry a bratři, krásnou požehnanou dnešní pout, hodně Božích milostí, hodně darů Ducha Svatého. Pozdravte všechny moje blízké, známé a přátelé a nyní na konci přijměte Boží požehnání. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh, radost a síla všech svatých, ať je vždycky i vaší radostí a ať vám žehná. Amen. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatých, abyste věrně následovali Krista, sloužili bratři, ať vás na přímluvu svatého Valentina vysvobodí ze všeho zlého. Ať vám otevře své věčné království, ať se ve společenství svatých stane i vaší slavou. Amen. Požehnej vás všemohoucí, milosrdný a dobrý Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen.